Tak ahoj, vítejte u dalšího bazaru. Co se mi tu tentokrát sešlo, jde o staré reproduktory, nebo si to aspoň myslím, protože ten rok úplně nevím. Nevím vlastně, jaký to je rok. A jsou to tuhle ty výškové reproduktory. Tahle ta vlastně pětice kusů byla vyráběna u nás, od nás na východ, takže je to vlastně náš známý Sovětský svaz. Aspoň to tady má napsáno, jo, CCP. A jsou velice podobný našim českým reproduktorům, a ty hned si ukážeme kterým. A pak tady máme takhle dvojici, vlastně pár reproduktorů z východního, teda respektive ne z východního bloku, ale z Německa, ale v té době bývalého východního Německa, RFT. A teď vlastně tady na tom byla samolepka a pán, který mi to posílal, tak to přilepil izolačkou a to se stane, když přilepíte něco izolačkou, když je to třeba papírový, tak vám to zůstane na izolačce, že jo? Takže to bylo úplně skvělý. Takže se to strhlo, zůstalo to na izolačce, já jsem to tak nějak jako strhnul a teď se na to podívám, je to RFT LP554 1,5 W a podle mě to je 6 ohmů. Protože jsem to i tak i naměřil. No nicméně, podařilo se mi to nějak vyaukrovat za cenu takovou, že jeden reproduktor vyšel asi na 50 korun. A hrajou všechny, hrajou docela dobře. Třeba tohleto, hned si ukážeme ten ruský, teda pardon, sovětský reproduktor, který má takhle jakoby má magnetu označení toto, vypadá takto. Tohle je jediný reproduktor, který má ten oranžový vrchlík. Pak ty ostatní mají takhle, tyhle černý. Ale terminály se malinko mění a vzadu, myslím, potisk na magnetu je, mám dojem, úplně totožný. Takže tohle je taky teda do pranice. A podíváme se ještě teda tady na ten východoněmecký reproduktor, je lehoučkej. Ještě takhle, je to takhle od... Tady zezadu je to bohužel takhle. A ta samolepka je takováto. Nicméně si teda ukážeme ty reproduktory, české reproduktory. Ještě jenom řeknu, že ty výškové reproduktory jsou, ty sovětský jsou 8 ohmový, úplně všechny. A teda ten východoněmecký je nejspíš 6 ohmový, protože jsem to taky naměřil. A má označení LP554, teda -6. Takže předpokládám, že jo. A s čím bychom se to teda mohli zaměnit? S našima českýma Teslama? Jistě. Tak asi jo. A určitě na snadě je třeba tu ten náš český reproduktor RV088 nebo 81, záleží, jaký ohmy potřebujete. A dá se říct, že velikostně by to do nějaké té díry nejspíše i vlezlo, akorát vidíte, že úchyty, vrchní úchyty jsou ty díry, tady ty uši trošku širší. Nicméně to ostatní je přibližně stejné. Takže to je vlastně jedna záměna a ta druhá záměna, která je vlastně takže s naším ARV, tady to je momentálně 231, jinak je to ještě třeba 261, tohle to je myslím 10 ohmový, a tak tam ta 261 je myslím 4 ohmová. Ale když se podíváme, já to vezmu takhle, tak je to velice, velice podobný, možná i že i ty roky, ty 60. léta budou odpovídat. A průměrově to sedí jako úplně přesně. S tím, že teda ARV má ty uši. Tady byste si museli oddat nějaký podložky nebo něco.
A hraje to víceméně taky příjemně. Ty vlastně ty vaty odpovídají, myslím, taky, když tady ta vatáž není vidět. Ale 1,5 vatu má myslím, nebo 2 vaty mají ty Tesly český. Takže jo, to je možná zase někdy do budoucna, až bude zase nějaký čas udělat nějaký test zvuku. Takže se můžete těšit případně na nějaký další videa. Tak jo, díky, že jste se koukali a zase někdy u nějakého dalšího. Čau.